Dobrý den, mé jméno je Ladislav Růžička, já pracuji pro společnost Grape.sc jako hlavní technik a zároveň pro společnost ISP Alliance, kde dělám v podstatě správu backbone páteře. Tím pádem já mám zkušenosti jakoby jak od velkého upstream providera, který vám malým ISPkům prostě nabídne konektivitu, tak zároveň jako regionální ISP, který má dneska kolem 16 000 koncových zákazníků, kdy se snažíme dát IPv6 konektivitu v realitě všem těm zákazníkům. Dneska už máme přes 7 000 aktivních DHCP bindingů z těch 16 000. Ten rozvoj samozřejmě na optické síti je velice jednoduchý versus pak rozvoj na bezdrátové síti, kde je potřeba k tomu udělat nějaké úpravy. Moje slajdy jsou velice jednoduché, které já vám pak předám, ono vám spíš budu ukazovat přímo nastavení na zařízeních Mikrotik, kdy se ukážeme nastavení IP adres, nastavení základního routingu a nastavení DHCP serveru a jak nastavit DHCP klienta. Bude to nastavení v rámci nějaké jednoduché L2 sítě a nečekejte tam jakoby nějaký speciality. To už by bylo trošku na další celodenní přednášku o tom, čemu se vyvarovat. Bude to opravdu takovej, jak rychle rozběhnout IPv6 v síti ISPka, protože opravdu to zvládnete během 20 minut. Tak, já se takom tady připojím, mám tady routerboard 2011, která mi bude dělat server. S tím, že první věc je nastavit IP adresu na tom zařízení. Nebo respektive problém u Mikrotiku je, že dneska, když si koupíte nový zařízení, tak on má vypnutý IPv6 protokol. A většina sítí, když by si dneska řekli, pojďme spustit IPv6, tak řeknou, tak možná přes příští týden já musím restartnout router. Protože použijou, mají na hraně prostě Mikrotika a abyste si zapli podporu IPv6, tak musíte dát System Packages a tady je balíček IPv6, který je defaultně vypnutý. Takže ho musíte namenout a aby se zavedl, tak se musí restartovat celý router. Což ty ISPci samozřejmě vám neudělají v 10 dopoledne, protože by to shodilo kus jejich sítě. Takže je potřeba na to udělat nějakou předpřípravu. Co se týče Mikrotiku a IPv6, já si myslím, že je to jedno ze zařízení, které tu šestku mají dosti připravenou. Jo, můžeme dát přiblížení. Lupu. Jsem přehnal. Je to lepší? Tak. Takže tady máme System Packages, povolíme palíček, restartujeme router. První, co je třeba získat konektivitu do vašeho upstream providera. Takže se s ním domluvíte nějakou spojovací adresu, která u většina providerů vám dá nějakou /126, někteří dávají dokonce jenom /127 na spojování. Pokud používáte Mikrotika na hraně, nikdy si nenechávejte dávat /127, analogicky u IPv4 /31. Mikrotik nesnáší, když pak má routovat na subnet ID. Jo, takže pokud máte na hraně Mikrotika, tak určitě /126. Tak, dáme IPv6 addresses. Zde máme už, jsem připojený v nějakém bridge, takže tím pádem jsem aktivoval interface a tady mám nějakou link local adresu. Nyní si nastavím IP adresu pro vanový rozhraní. Teď tam napíšu takovouhle adresu, kterou byste asi dávat neměli, ale
je to jenom tady pro ukázku. Dávám tam lomeno 126 s tím, že na Ethernetu 1 budu mít přívod. Co EUI 64 by mi tu adresu přepsalo poslední 64 bitů dle MAC adresy rozhraní, což samozřejmě vůči upstreamu udělat nemůžete. A vypneme advertise, který je defaultně zapnutý, protože v té chvíli bychom se snažili rozdávat IP adresy do toho rozhraní. Tak. Dáme apply, teď to mám červený, jelikož mi nelinkuje přívodní interface, ale vidíte, že tady Gčko, což znamená, že je to global IP adres. S tím upstreamem samozřejmě takom potřebujeme vytvořit nějakou routovací policy, takže buď můžeme přidat default, statickou defaultní routu, takže IPv6 routes přidáme. Tady se nám vytvořilo destination IP, samozřejmě 2.2.0, sem jsme zadali IP adresu protistrany. Tím máme jednoduše vytvořený routing vůči tomu upstreamu. Samozřejmě tam to je statická routa, což u většiny ISPků, u těch malých je dosti často používáno, u větších ISPků už musíte použít nějaký routovací protokol. Mikrotik je v tom bez problémů, když dáme routing BGP, tady máme nějakou instanci s nějakým AS number 65530, což je v rámci interních AS number. To bychom přepsali. A tady máme záložku peer. A je to úplně stejný jako u IPv4 peeru. V podstatě v té záložce peer máte jak čtyřkový peery, tak šestkový peery. Jenom se ho pojmenujete, přepíšete remote adres na adresu na šestkovou IP adresou, dáte remote AS. Samozřejmě jsou tam další volby ohledně vašich politik, vaše prefix listy a další věci, ale to už je jakoby braný síť podle sítě, co chce oznamovat a jakým způsobem. Ale to nejdůležitější pro vás je, že v podstatě vy, když napíšete tu remote adres, tu 2001 proti protistrany a dáte remote AS a dáte apply, tak v podstatě se vám vytvoří BGP sessiona. Už v téhle chvíli opravdu neřeším, co přijímáte, co odesíláte, to už je na základě jenom prefix listů. Ale je to to samé jako v té čtyřce. Jo? Tady, kdybych napsal čtyřkovou adresu, tak to děláte úplně stejným způsobem. Takže teď v tuhle chvíli mám BGP sessionu se svým upstreamem a mám konektivitu. Takže jsme zapli konektivitu během prostě pár minut. Jsou sítě, které nechtějí BGP sessionu. Pokud mají jednoho upstreama, tak buď to řeší třeba právě statickým naroutováním nějakého prefixu, ať už na čtyřce nebo na šestce, anebo řeší OSPF. Což zase konfigurace OSPF verze 3, která je pro IPv6, je o dost jednodušší, kdyby v podstatě tému zvolíte samozřejmě nějaký další parametry, ale jenom zapnete OSPFko. Na tom daném interfejsu, kde si navolíte parametry. Není tam jakoby žádná složitost vůči, respektive OSPF verze 3 je o dost jednodušší než OSPF verze 2, co se týče konfigurace. Tak, takže teď máte jakoby ustanovenou konektivitu a je třeba vytvořit si nějakou vnitřní síť, kdy já vám budu ukazovat teďkoň spojení vůči druhému mikrotiku nastavím DHCP server a budu dělat prefix delegation pro ten druhý mikrotik, který pro mě bude jako zákaznické CPE. Takže nastavíme IP adresu na vnitřním rozhraní. Je to stejným způsobem s menšíma změnama. DB8. Tady mám. Zde už si můžu dovolit použít EUI 64. Mohu napsat takto. Zaškrtnu EUI 64. Dám to, že to chci na bridge. A nechám si i advertise. Je to v podstatě, když bych si zapojil jakýkoliv zařízení už přímo za ten bridge, tak už ode mě pak dostane IP adresy.
v té ISP síti je to trošku složitější v tom, že v téhle chvíli bych už tím klientům začal rozdávat adresy a byl na to i ten dotaz, jak já pak mám poznat, že je to prostě regulární klient a co to pro mě přináší. Pro ISPka to přináší problém. Jo. Já tam v podstatě ten advertise dávám kvůli tomu, že chci vědět informace o těch zařízeních, které tam jsou, a chci, aby prostě jsem měl, já je pak mám zafirewallovaný, ale dostávám informace o počtu zařízení, o dalších informacích a další věci. A spousta CPEček, pokud nedostane adresu na vané rozhraní, tak nefunguje. Jo, takže ten advertise tam kvůli tomuhle, abych zprovoznil v podstatě ty CPEčka. Tak. Takže tímhle pádem už mám adresu, advertisuju nějaký jakoby v rámci té lomeno 64 na ten bridge interface. Než začnu jakoby s DHCP serverem, tak si musím vytvořit půly. Ten pool jako takovej mi dělá pak v rámci toho DHCPka informace v té prefix delegations, kde já mu tady mám už připravený pool, kdy říkám, že pro danou lokalitu mám tady nějaký segment lomeno 48 a budu přiřazovat z toho segmentu 48 lomeno 56 prefixy těm klientům, kteří si zažádají. Pan Zajíc v té předchozí přednášce měl krásně, jsem to přeskočil, v podstatě první, co byste měli dělat, je opravdu sednout si s kusem papíru a rozepsat si celou síť, jak ji budete adresovat. Jo, to je úplně to nejdůležitější na deploymentu IPv6. To vám zabere daleko víc času, než všechno tohle okolo nastavit. A nebo to pak budete několikrát předělávat. Protože zjistíte, že jste tamhle poslali málo prefixů a pak se vám zvětšuje routovací tabulka a že by bylo lepší, kdyby tam byl třeba větší segment a další věci. Takže opravdu první tuška a papír. Tak, já dělám to, že v podstatě já mám VLANovou L2 síť, kdy na panelový dům alokuju lomeno 48 a per zákazník alokuju lomeno 56 prefix. Takže tady to je pro mě ta lokalita, kde mám zadefinováno tyto informace. Spuštění DHCP serveru je pak jednoduché. IPv6 DHCP server. Dám přidat. Pojmenuji si DHCP server, vyberu interface. Ve VLANových sítích máte tisíce VLAN. A vyberu pool, který pro tu lokalitu má být použit. Samozřejmě upravím si nějaký lease timey, upravím si případně DHCP optiony, opravdu to už pak záleží use by use. Tak, v téhle chvíli tady mám zavřený DHCP server a tady mám bindingy. Ty jsou prázdný. V podstatě ten binding je seznam přidělených prefixů. Já se takhle přepnu na druhý zařízení, který tady mám, který mi bude dělat toho klienta. Toto je nastaveno. Tam víc už nastavovat nebudete v realitě. Jo? Vemte si, že celý DHCP server je takhle jednoduše nastaven. Tak, chviličku. Jinak v prezentaci jsou pak příkazy, nejsou tam jenom klikátka. Je tam obojí. Tak, se tady pozavírám. Zase je to CPU od Mikrotiku, zase bych musel zapnout IPv6 package, restartovat zařízení a pak následně teprve můžu na něm cokoliv dělat. Takže dáme IPv6 DHCP klient, dáme přidat, zvolíme, na jakém rozhraní má přijímat, v podstatě kde je jeho vané rozhraní, a zvolíme, že má přijímat prefix. Nyní se nás ptá na pool name a on spotřebuje někam uložit tu informaci o tom prefixu, který získal. Takže já tam napíšu LAN, jakože je to prefix pro mě, že ten pool name, který se vytvoří dynamicky, bude mít název LAN. Pak tady máme pool prefix LAN
A tu my nastavujeme na hodnotu 60. Já vám pak, jakoby, je to kvůli tomu, že pokud právě za tohle zařízení si dám jako ten klient další zařízení, tak on automaticky by neměl IPv6 konektivitu, což máme jako ISPci dost velký problém, že spousta CPček, kterých těm klientům dáte, umí získat adresy, ale neumí je dávat dalším věcem. Určitě jako ISPci pak znáte tu situaci, kdy ten klient jde někam do OK, tam si koupí teplý link za 300, připojí ho za vaše CPE, které má 6 konektivitu, a v té chvíli ten klient už nemá 6 konektivitu. Jo? A v podstatě celá tahle práce přišla v ní več. U toho mikrotiku lze nastavit právě tímto, že si vytvořím ten pool name a tady zadefinuju, že tam bude prefix len 60, protože na upstreamu dávám 56, tak tady dávám 60, že dalším zařízením připojeným za tím mikrotikem, za tím zákaznickým CPE, přidělím prostě IPv6 prefixy. Což je opravdu pak v rámci toho deploymentu té IPv6 opravdu poznáte, že pokud tohle nezapnete, tak to množství té konektivity přes tu šestku nepoteče tolik, jako když pak dáte tady tu možnost prefix delegace za prefix delegací. Tak, samozřejmě USP DNS a default route. Tak, dal jsem apply a už vidíme, že jsem dostal prefix. Dostal jsem prefix /56. A na základě nějakého DUID, to si ukážeme za chviličku na tom DHCP serveru, protože to je pak pro ISPky asi jakoby to důležité, co evidovat. Záleží samozřejmě síť od sítě, jestli pak používáte PPPoE, tak vás to, tak to řešíte trošku jinak, ale v rámci nějaký ty L2 sítě vy potřebujete evidovat, komu jste jaký prefix dali. U nás evidujeme DUID a EID. S těma jsou dost velký problémy, proto souhlasím jakoby s tím slidem pana Zajíce, kde u CPE měl napsáno peklo, protože to, že by zařízení, na které nešáhnete, mělo mít DUID a EID stále stejné, ale jenom prostě ho rebootujete a najednou má jiné DUID, jo, tak to je hodně častý u spousty výrobců. Jo? Máme třeba zařízení, který vám, když se vezmu, že tam mám /48, což je nějakých 256/56 sítí, tak jedno zařízení vám klidně sebere všechny podsítě, protože si mění DUID a tím pádem se hlásí jako nový zařízení. Jo? Takže opravdu s tím výběrem CPEček je to dost složité, je to o hodně restartování, co vlastně to CPEčko vám v té síti udělá. Ty hlavní routery, to opravdu nasadíte jeden, ale pak těch CPEček je velký množství. My dáváme na hranu třeba právě ty mikrotiky, které jsou v tomhle velice stálí, dokovat nepřejdou přes nějakou jakoby, hlavní verzi jako router OS. Tam se dost často stane, že tam projde změně většinou ve změně EID. Tak, máme zařízení, dostalo nám IP adresu v rámci prefix delegation a my potřebujeme samozřejmě, aby ten klient komunikoval, aby ta jeho vnitřní síť měla šeskové adresy. Takže dáme IPv6 addresses a zavedeme IPv6 adresu na vnitřní rozhraní. Tady můžeme nechat, jelikož definujeme právě jedno rozhraní, můžeme nechat /64, můžeme navýšit na těch /60, to už záleží na vaší preferenci. Zapneme EUI64, necháme advertise, aby právě ty už počítače získávaly už nějakou adresu tady z toho prefixu. Pro vás jako pro ISPka už to fakt opravdu nezajímá, co ty vnitřní počítače mají za adresy, a to už je jenom věc toho koncového uživatele. Vy mu tady zapnete advertise a pro vás je to ta /56 a je to právě i kvůli třeba těm policajtům, kdy vy musíte specifikovat, kdo to je za zákazníka. Vy kouknete, je to součástí té /56, je to ten a ten člověk, neřešíte koncový zařízení. Tak, zapneme. A, chybička. Tady máme from pool, musíme vybrat ten pool, který jsme dostali z toho DHCP serveru.
Tak, v téhle chvíli on si vzal segment z toho přiděleného prefixu, EUI64 mu dodalo zbytek IP adresy a v téhle chvíli už vysílá do vnitřní sítě tady tu lomeno 64 a hlásí se jako router vůči ostatním zařízením. Samozřejmě jsou tam ještě v rámci IPv6 Neighborhood Discovery, tak se donastavují další parametry, kdy vy chcete, aby advertizoval DNSku a případně nějaké další DLC funkční, případně změnu lifetimeu u routera advertisementu. To už jsou podružné parametry, opravdu zase záleží sítě od sítě. My třeba dual stackovou síť, opravdu čistě IPv4 a čistě IPv6, kdy v podstatě ta last mile tomu klientovi je samozřejmě stejná, ale v rámci serverovny už jsou tam oddělené servery, takže pokud se stane něco se čtyřkovou konektivitou, zákazník běží po IPv6, pokud se stane něco se šestkovou konektivitou, zákazník běží po IPv4, aniž by to poznal. Jo? Ono samozřejmě, pokud máte klientský počítač s Windowsama, on pokud má šestkovou adresu a není šestkový internet dostupný, tak on použije normálně čtyřkový internet. Nemusíte se bát, že pokud vám spadne šestková konektivita, tak ten klient najednou, já jsem mu rozdal adresy a najednou jako vy bude mít problém. Opravdu, pokud vypnete šestkovou konektivitu, tak se v tom systému použije ta čtyřková IP adresa. To je zabezpečeno dalšíma věcma, kdy ICMP verze 6 vám první, než navážete spojení, zkontroluje vůbec dostupnost a další podpůrné protokoly. Tak, v téhle chvíli mám zprovozněnou nějakou vnitřní síť a koukneme se naspátek na ten můj server. Tak, koukneme se do IPv6, je to přepojeno zpátek na to. Jsem si přepojil blbej kabel. Jsem si říkal, že bych se je měl barevně odlišit a... Máme jinou MAC adresu, dobrý. Tak, a teď se koukneme do IPv6 bindingu, kde už vidíme přiřazené prefixy. Tady mám ještě jedno zařízení, to už se nám tam přihlásilo, jak jsem propojil ty kabely. Tak, co je pro mě jako pro SPK důležitý, je samozřejmě záznam o IPv6 adrese, a jak identifikovat toho klienta. U DHCP je DUID a EID. Jo? Takže v podstatě v našem adminusu pak vedeme databázi prefix DUID a EID a tím identifikujeme klienta. U IPv4, u DHCP máte samozřejmě, řešíte jakoby MAC adresu klienta, nyní evidujete prostě tyto dva údaje. Problém je, když se vám jakoby právě máte tam CPE, který vám tyto údaje mění. Tak, a takhle, jak získat vlastně DUID a EID z těch zařízení, což je dost velký problém u spousty zařízení, že když se na ně přihlásíte, tak tyhle informace nezískáte. A takhle vám tam máte nějakého připojovacího technika, ten přijede ke klientovi, zapíchne mu tam to zařízení a MAC adresu si přečte. Má čtyřkovou konektivitu a tak co má dělat jakoby v rámci šestky. Děláme to tímhle způsobem, že v podstatě tady máte D, což je dynamický záznam, a my tam máme pušený v podstatě nějakou free sessionu, kdy to zařízení se nám přihlásí, dostane prefix, ale ta šestková konektivita je zakázaná. Dokovať mi, nebo nějaký automat, neověří zadání DUID, EID do systému a ověření té IP adresy. Následně
když to uděláme tady klikátkem. MikroTik tady má i přímo tlačítko Make Static, kdy vy ten dynamický záznam převedete do statického záznamu, pojmenujete si ho, záleží samozřejmě už na vašem provisioningu, jakým způsobem se k tomu zachováte. Ale tímhle způsobem jakoby nejjednodušeji získáte informaci o DUID a EID, což opravdu u spousty CPček je dost velký problém, proč to mi jich rukama velký počet. Tak, tímhle způsobem teda máme zařízení, máme ho nějak evidovaný, mám tam nějaký statický záznam, mám ho povolený ve firewallu. U firewallu nezapomeňte, že šestka je opravdu oddělená od čtyřky a pokud si pustíte šestkovou konektivitu, tak si to zařízení zafirewallujte, ať se vám na něj nedostane někdo šestkovou konektivitou. Zažil jsem to hodněkrát, kdy tu na firewallových pravidel na IPv4 jako bezpečnostních a na IPv6 žádné pravidlo, takže po IPv6 IP adrese se na ty zařízení dalo v klidu dostat a dělat si tam, co chcete. Tak, já se vrátím ještě naspátek na tu klientskou jednotku. Kde máme ten přidělený prefix, máme tady pool a takom bychom chtěli rozdávat, já tady mám zařízení dalšího výrobce, které si ten klient připíchnul za to moje CPE. A samozřejmě v této chvíli tohle zařízení sice na vanu dostává jakoby z toho, díky advertise dostává adresu, ale pokud se zapojím za něj, tak už IPv6 nemám. Takže my potřebujeme udělat v podstatě DHCP server i na tom MikroTiku. A dělá se to úplně stejně. Dáme IPv6 DHCP server, přidáme rozhraní, dáme vnitřní rozhraní a použijeme již vytvořený ten pool LAN, který se nám vytvořil dynamicky z toho přiděleného prefixu. Jo, a když se koukneme tady IPv6 pool, tak tady ten LAN máme. Problém je, nebo on to není problém, ono je to vlastnost a je v realitě i chtěná. Pokud nemáme přidělený prefix, tak v podstatě tak nám neexistuje ani ten pool a tím pádem nemůžeme vytvořit tady DHCP server vnitřní. Jo? Teko nám půjde, ale když bych vypnul prostě toho DHCP klienta, tak já tam tenhle DHCP server nedám. Děláme to takovou obezličkou, že v realitě my vytvoříme na tom zařízení skriptem pool s nějakým segmentem, vytvoří se vnitřní DHCP server a smaže se ten pool. Ten pool má stejný název jako pak přidělený v rámci toho DHCP klienta. Takže tohle z toho je v realitě takový první krok, jestliže pak budete chtít dělat DHCP na těch klientských jednotkách. Tak, dáme OK. Dáme bindingy a já tady restartnu zařízení. To startuje trošku díl, tak ono by za chviličku mělo startovat a mělo by dostat normálně prefix /60 z té 56, kterou má klient přiřazenou pro sebe ode mě jako od ISPka. Ještě startuje. Co je to za značku, to druhé řízení? Tady to je Gaoke, je to čínský výrobek, ale má gigabitovou propustnost jak na IPv4, tak na IPv6. Včetně AC-čkový Wi-Fi. Zajímavé. Ne, stojí 15. Je to dražší trošku zařízení. Tak, tady vidíme, že už dostal, když se vezmete, že má tady 10, tady ta síť je 33.00/56, tady máme na těch dvou bitech máme 10. V rámci /60 skáčeme po tom bitu, kde teď máme 1.
Takže můžu v realitě, mám sítě 0, 10 až F0. Takže takhle mám až 16 zařízení, si ten klient může připojit za to moje zařízení. A když dáme IPv6.5, což je důležitá věc, tady je just prefixes, tak tady vidíme, že 0.0 je použitá pro ten bridge 0. Takže se vám nestane to, nemusíte se bát. Hele, a co když mi to přidělí prefix, který já mám použitý už na tom zařízení? Nepoužije to, protože ten IPv6 full use prefixes má ten záznam o použitých prefixech, takže použije až tu následující 60. Čas je pršel. No, já jsem skončil. Tak děkujeme, vypadá to, že se všechno povedlo, nic se nerozbilo. Ladislav Růžička, myslím, že tohle slouží potlesk. Zkouška sirén ještě do toho. Děkuju. Máme ještě dotazy nějaké, tak ještě zkusíme odbavit ty dotazy, co tady máme na slajdu. Takže Ondřej se ptá, nejsem to já, nastavujete koncovým klientům na IPv6 firewall? Tyhle CPčka od Mikrotiku, pokud dáte defaultní konfiguraci a zapnete teda IPv6, tak má defaultně IPv6 firewall nastaven. Je tam asi kolem 20 pravidel pro různé chování, pro SSH, pro IKE a další věci. Jinak, co se týče tohodle, my jsme měli nějakou diskuzi nad IPv6 firewallem a v podstatě, jestli klientský sítě nechávat otevřený. Ono je to docela jakoby těžký téma v tom, že my jsme ze začátku dělali to, že my jsme zakazovali new session, nebo takhle nový spojení z vulnerable rozhraní. Což ale zase zakážete veškerý příchozí provoz, ten klient je sice lehce identifikovaný IPv6 adresou, ale nemůže ji používat tak, jak chce. Samozřejmě na požádání jsme ten prefix povolili. Od toho jsme opustili a normálně nyní má klient opravdu čistou IPv6 a je v realitě na tom klientovi, jak se k ní chová. Je s tím jakoby, samozřejmě spousta klientů ani neví, že má IPv6 konektivitu. Ono to má své pro i proti v rámci jakoby řízení, jakoby firewallování těch služeb tomu klientovi. Výhoda u té čtyřky, že tam v rámci NATu ty příchozí spojení mu nehrozí, ale u té šestky bohužel, nebo bohu dík, má všechny ty zařízení přístupný. A tak u čtyřky, když lidi měli veřejné adresy, tak taky asi mívali to, že mívali přístup. Ostatně ano, samozřejmě, pokud jako ESPIC samozřejmě máme spoustu lidí, kteří mají veřejnou IPv4 adresu a chovají se k tomu úplně stejně, že to mají všechno otevřený. To je ostatně podstata internetu, aby se počítače spolu propojovali, že jo? Takže ano. Nevidím úplně jako jaký problém. Tak, je možné změnu dojít tím, že budeme na DHCP6 přidělovat adresy například per VLAN? Per VLAN v realitě, pokud tam máte koncovýho klienta, tak vy si tam zapnete ten slac a pak ho nepotřebujete. Vy si definujete to rozhraní na té VLANě. Ale jakmile tam máte více zákazníků, tak vy už musíte v rámci data retention vědět, kdo má jakou adresu. A není to jenom v rámci data retention. Vemte si, že jeden ten klient bude mít službu, já nevím, megabit, druhý bude mít 10 megabit a druhý, třetí bude mít 100 megabit. Jak vy poznáte, kdo je kdo, když jakoby, o tom nebudete mít záznamy? Je v praxi ISP použitelné nasazovat OpenWRT LED jako CP? OpenWRT určitě má dosti velkou podporu. Kdy bude Mikrotik umět skutečný DHCP server, nejen co si proučili? Mikrotik od nějaké verze 5.25, kdy se začalo objevovat IPv6 protokol, tak dosti posunul možnosti té IPv6. V realitě jakoby s každou verzí router OS přichází nějaká novinka v rámci IPv6 protokolu. Takže opravdu doporučuji sledovat, co Mikrotik vydává a jaký tam jsou v tom updaty. Je tam opravdu dost často, je tam velký posun v rámci té šestky. Proč nemá Mikrotik defaultně IPv6 zapnuto nastaveno? Tak to je otázka pro Mikrotik, taky by nás zajímala, protože pak jako dělá to pak pro nás problém, že vy, když pak chcete to zařízení nastavit, tak první, co je, musím zapnout ten package a restartovat. A poslední otázka, jestli jaký rozumný IPAM s podporou IPv6 používáte? My máme vlastní adminus vyvíjený ASP aliancí, který má podporu IPv6. Tak,
Výborně, já se zeptám, jestli mám ještě nějaký dotaz ze sálu. Nevidím žádný. Tak to, tím jsme ukončili blok. Ještě jednou poprosím potlesk pro Ladislava Růžičku. Děkuju. Díky.